Společenský sál v budově Skalka Českotřebovské střední školy technické a dopravní Gustava Habrmana má už svá nejlepší léta za sebou. Proto Pardubický kraj jako zřizovatel školy dal zelenou jeho rekonstrukci. Cílem je vybudovat ze sálu zase opět moderní zázemí pro kulturní a společenské akce, které tedy nebude organizovat pouze samotná škola, ale také různí organizátoři a třeba i město Česká Třebová. Aktuální spektrum zákazníků využívající sál k různým společenským akcím je široké. Pořádají se tady například šachové turnaje, konference, jsou tady různé prezentační akce, pořádají se taneční akce a zábavy, plesy, a i třeba sportovci tady využívají ten sál pro taneční účely. Variantou v tomto důstojném zázemí je také de facto kongresová turistika, protože v areálu je poměrně kapacitní ubytovací zařízení a to se pro různé semináře, kongresy, sjezdy hodí. Modernizace by se měl dočkat nejen sál, ale také jeho ozvučení, audio a videotechnika. A zároveň i přístup do budovy se změní, že bude vybudován výtah, který bude obsluhovat několik patér a dojde i k rozšíření zázemí sálu. Především se vyřeší nedostatečné šatny. Jde i o úpravy foaje, přístupového schodiště, ale i samotného vstupu ve spodní části budovy, protože tehdejší, tedy původní parametry a normy byly úplně jinak nastavené a zejména schodiště, které vede až přímo k sálu, není koncipováno pro dnešní potřeby. Vedení školy má, co se týče rekonstrukce, velká očekávání. Především je to zatraktivnění prostor celého sálu, široká využitelnost v rámci celého areálu Skalka, který je koncipován nejenom jako sportovní, ale právě jako kulturní areál. Musíme poněkud brzdit projektanta, protože se nám dostává do částek, které jsme zdaleka neočekávali. Pokud bychom sečetli samotný sál, který je de facto z počátku 60. let a v mnoha ohledech je v původním vybavení a k tomu jsme přidali ještě výdaje spojené s rekonstrukcí střechy nad celou školou, tak se dostáváme až na částku 90 milionů korun. V návaznosti na to se kraj bude snažit přistoupit k dílčím změnám v projektu. Tato investice by měla být financována z jeho rozpočtu. Myslí se i na to, že po dobu rekonstrukce nebude možné sál využívat. Ve chvíli, kdy budeme znát harmonogram prací a dojde k předání staveniště, tak budeme už v tu dobu mít vykomunikováno s našimi zákazníky, jak to bude probíhat a jak dlouhá bude odstávka, tak aby se dokázali na to připravit. Předpokládáme, že realizace by skutečně mohla být zahájena nejpozději v roce 2024. V této chvíli má projektant od nás konkrétní zadání. Kraj i vedení školy věří, že se do nových moderních prostor opět vrátí lidé.